Takže čau, vítá vás Danimar u našeho druhého testu ze hry Flatout 2. A dneska budeme testovat Speedshiftera a Canyon, tak se do toho rovnou vrhneme. Zase budeme testovat na okruhu. A vezmeme si nejdřív Speedshiftera. A vypadá docela rychle. Top speed 4,6. Ten bude dost rychlej. Tak vezmeme si ho. Jinak moc děkuju za sledovanost, protože tam mám docela dost sledovanosti na to, že začínám jako let's player na YouTube, tak už tam mám docela fakt hodně sledovanosti a jsem za to rád, takže vám hodně děkuju a snad mě budete podporovat i dál. Oh, ty kráso, kde jsme to jeli? My jsme jeli po stěně. Někdo dlouho, není pomalý. Není jo, za rychle. No to má to až 270. To je pěkný auto to je. Ale zatím na Kejderu, protože se připravuju vyhrát si další auta, tak tam mám ten kanion. Jednou jsem tam si chtěl zkusit s ním jednu zjet, že to bude rychlý. A jak už jsem říkal v testu 1, tak ten kanion nezatáčí. Prostě, jestli není vytuněný tak, jak má být vytuněný, aby byl odlehčený, tak prostě to vám chvilku trvá, než to zatočí tam, kam chcete. A potom tady ukážu, protože já budu chtít zatočit dolů a pojede mi to nahoru. A jinak zase ten kanion je docela rychlej, takže není o tom docela problém. A navíc je to burácký auto, takže to se hodí na derby. Jinak spíči, protože tam má až 185, což je hustý. Jenom ti, co se na mě koukají, tak jim přeju šťastný a veselý, protože dneska jsou Vánoce. No, že bychom tady tu zajeli první, no, nebude. Snad jo. No, pojď. No jo, pojď. Jo, zajeli jsme to první. Jo, tak Speedshifter je dobrý. Jinak nejrychlejší auto je Bullet GT. By vám ho mohl ukázat. Je Carrier a tady si můžete vybrat auta. Street Car Shop a tady máte moje zatím otevřené auta. Pak tady máme, kanion zmizel, protože ho mám u sebe. Ale i to tady je Terator, pak je tady Sunray, to se mi líbí, to je krásný. Pak tady je Speed Devil. Road King, ten je... Je prý dobrý. A tady bude GT, nejrychlejší auto v téhle hře. No, uvidíme. Tak jdeme otestovat druhý auto, což je ten kanion. Zkusím to teda nějak uřídit, ale nevěřím tomu moc. No, vejcht 9,3. To je těžký, když to vezmeme třeba oproti tady tomu. No co? Tam je čeho. Ano, tak. Se omlouvám, jsem se vzal cukrami. Ano, já zatáčím a zatáčím. No já zatáčím, já furt zatáčím, to, aby mi to jedlo dolů. No a furt mi to jede nahoru. Vlastně nechápu tady toho auta. Zatáčím dolů. Hezky, ale jsem to hezky vybral. Oh. Hala. Do prčice. Jo, co to bylo, já se hnedka narodím a letím
Přes mě 4 auta. Jo, byly dvě, no, to nevadí. Ono možná jako na okruhu, tam není zas takový prudký zatáčky. Takže se to tady docela určitě dá, ale jinak, když tam jsou takový ty prudky, jako je třeba normální kola, tak to hold nezatáčí. Tam prostě nejede tam, kam chcete. No, tak. My ho zničili. Když bys měl sundat druhý, jo, ale to ještě předjedu. Pojď jeden. Hezky, první. Ne. Tak to nevadí, jak jsme nedojeli ho druhý. Takže já, Danimar, se s vámi loučím u našeho druhého testu a už očekávám vidět normální videa. Tak čau čau a užijte si Vánoce.